No tak k nám zase vyšlo další DLCčko. Kdybych já si tak pamatoval, jak se to jmenuje. The Warden and the Punch, nebo něco takového. Punch. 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 Pinch. Radši ne. No. Je to DLC za 9 euro, nebo kolik to stojí. Ahoj jedle. A je to DLC, který rozšiřuje řady zanešených elfů a řady zelených kůží. A přidává nějaký nový mechaniky, nový hrdiny, jeden hrdina je zdarma, to je ten Imrik či co, nebo Lord. Ten je z, to je Free LC, jak se říká. A Grom, nová zelená kůže je v rámci toho DLCčka. A jo, nějaký nový jednotky a tak dále, tak dále. Takže my se po strašně dlouhý době podíváme na Total War Warhammer 2. Jenom jako předně upozorňuji, že to je tak 50-50, zdali to bude mít vůbec nějakého jako delšího trvání tohle z toho. Zdali to vůbec půjde na YouTube a zdali v tom vůbec někdy budeme ještě pokračovat. Uvidíme zase, jak moc mě to chytne. A takže my, ty bláho, já jsem tady nebyl dlouho. Myslím, že tenhle je novej, Imrik. A něco úplně novýho. Hele, co já vím, já jsem to hrál naposledy před tohle třetí DLCčko, který jsem nehrál. Já jsem akorát koupil to předchozí. Tam byl, myslím, že tenhle? To tam byl. Asi tenhle, poslední. Ale toho Beastmana nebo toho šlechtice v říši, jak loví ty bestie, to jsem nekupoval. Přibyl nám teda ten Imrik, to bylo Free LC, a přibyl nám tenhle ten Grom Břicháč. Grom Břicháč má dvě nové jednotky, snotlingské pumpovozy a říční troly. Musím říct, že ten překlad je tady moc pěkný ve stylu, nebo v tom smyslu, jak se to drží toho stylu originálu. Protože třeba tam se goblini, tam to slangově jako pojmenovávají gobos. A tady je mají, myslím, že gobáče. Kde je tady nějaký gobáč? Supreme ruler of Eight Peaks. Tady to někde bylo, někde jsem to viděl, že měl něco s gobáčema. Nevím, někde jsem to viděl. To je jedno. Každopádně ten překlad je fajn, to se povedlo. No my si zahrajeme za tohle. Podívejte se na doktora Zed za 10 let. Hele, to je dost pravděpodobný. Směřuju k tomu. Doktor je hubenej. Doktor přibral za poslední rok 10 kilo. Takže jo, dáme si to, to stojí za to, vysokou, to je sranda. Třeba to za nás ta hra ukončí sama. Grom Břicháč, to je jako Tom Břicháč. Třeba taky vydá nějaký kuchařky a bude učit lidi, jak mají hubnout. On je vlastně Břicháč Tom, ne Tom Břicháč. Čekaj, jak se jmenuje ten Grom originále? Grom the Punch. Mě zajímalo, jestli to ty překladatelé napadlo. Břicháč Tom a Grom Břicháč. Asi ne. But like all men of the old world, they are weak and will easily fall to your hoard. Your real trophy lies across the ocean, where in the great city of Tor Ivres, the Grim Warden undoubtedly awaits your return. When you are ready, make the crossing and show him that you will not be bested again. The High Elves may have driven you from Uthwan's shores before,
But you are not defeated. Your momentum gathers, mighty Goblin King. Soon, you shall become an unstoppable force. Once again. Se říká, kdo ví jestli, hele, kamaráde. Se říká, kdo ví jestli. Budeme zase nezastavitelná síla. Mnozí přibrali 10 kg za poslední měsíc karantény, ale to bohužel jsem. Já to bohužel jsem. Ale za rok, no, ne teďka za tu karanténu. Za posledních 9 měsíců si shodil 20 kg. Ze 105 na 85. Ty vůgo, okay. Dobře. Takže jak hrají? Grom má novou mechaniku, má Gromův kotel, což je rád papá a všichni kolem něho rádi papaj. Takže má takový speciální velký kotel, kam naháže pár surovin a když to namixuje dobře, tak z toho vyleze nějaký buff na X-Call. Takže to je jedna nová mechanika. Pak je tady staronová mechanika, teda aspoň pro mě staronová mechanika Vák. Vák teďka asi funguje trošku jinak, co jsem pochopil. Nebo minimálně má jinou prostě grafiku a jinak se to zobrazuje. Ale myslím, že jo, protože ty musíme sbírat nějakou reputaci a tu získáváme vítězstvím v bitvách a plením sídel, což je relativně stejné, jako to bývalo kdysi. Já jsem od Warhammeru 1 jsem nehrál. Já jsem svaly váží víc jak tuk. No vidíš to, když žádný svaly nemáš, tak to je jasné. Já jsem to v jedničky Warhammeru za zelenokošce nehrál a tam se to sbíralo jako stejně v bitvách a zaplnění sídel. Když proti některému nepříteli svoláš vák, přidají se k tvému vojsku na nějakou dobu další jednotky, díky tomu, že se dočasně zvýší bojové schopnosti tvých šlechticů spojené s vák, pokud se ti v časovém limitu podaří vyplnit hlavní město zvoleného nepřítele, nebo ho budeš po rozpuštění vák mít pod svou kontrolou, zajistíš si tím trofej a různé odměny, to třeba nebylo kdysi. Tohle ta mechanika. A samozřejmě ti to pomůže nabrat tempo při budování dalšího vág. Tak a další pro mě novinka je šrot. Zelenokošci rozhodně nepromarní. No prostě na bitevním poli, po každý bitvě získáte nějaký šrot, x šrotu. Šrot se hodí k vylepšování výzbroje tvých chlapů, bla, nebo vývoj nových technologií. Můžu s tím taky zatopit pod Gromovým kotlem. Je prostě vyžadován, když děláte nějaký ty recepty, když prostě vaříte. No a podzimní chodby to známe. Můžeme chodit podzimními chodbami, ale můžou nás tam snadno vyhmátnout. Tak, máme cíl kapitoly, musíme obsadit, vykrást, vyplnit nebo srovnat se zemí následující počet sídel, což jsou 4 sídla. Tady máme čarodějnici, takovou krásnou slečnu. To vypadá jak ta ze Shreka. Jak se jmenovala ta princezna? Fiona. To vypadá jak Fiona ze Shreka, hele. Úplně. Jo, Fiona, no. To je úplně přesný. A to je, to je Shrek a to je Fiona. Teď mi to tak docvaklo. Sídlo je dost blbě umístěno, proč myslíš? Jakože jsou kolem nás všude Bretonci a chtějí nás zavraždit? OK. Tak, tebe odklikneme, tebe přidáme sem. A s váma, chudákama, my tady máme 3 gobliny, 2 lučišníky, 2 troly, nový troly, říční troly a ty snotlingský pumpovozy, tak zautočíme na tohle šmejda. A jo, to jsou Bretonci všechno. Co on tam má? On tam má nějaký ty zbrojnoše, rolníky s lukama, normální tlupu rolníků, trebušet tu má a zbrojnoše s dřevcovýma zbraněma. Ne, všude oranžová krajina, okej. Okay. Tak. A to je prosím pěkně tohle je rozdíl, když tu hru máte nainstalovanou na SS disku. Oproti tomu, když ji máte nainstalovanou na normálním disku. Zkoušet štěstí nebudu 22 je hezký. Hele, jo. My máme říční troly, sice. Který myslím, že mají nějakou určitě vodní. To taky přidali, to si pamatuju z Pirátů. Přidali nějakou mechaniku, že vám to dává nějaký bonusy ve vodě nebo něco v tom smyslu. Ale tady bychom blbě útočili. Tady jako do kopce se mi útočit nechcem. Takže to vezmeme. Vezmeme všechno asi sem. Protože my je rozhodně nemáme jak vylákat.
jak to vždycky je pomocí katapultu nebo něčeho, tak člověk je vyláká, to mají oni katapulty. To my nemáme, tak my tady zautočíme. A vzhledem tomu, že my jsme zelenokošci, tak hold musíme útočit asi my spíš. Kurň, já jsem za zelenokošce fakt nehrál od prvního Warhammeru. S tím, že oni mají lučišníky a takovýhle nesmysly, tak to by nás asi trošku na dálku mohli masakrovat. A ty nemáš předsunutý, ok, tak nic. Mrkneme na jednotky. Tady máme gobáče. No, musím říct, že počítač to stíhá tak, že dostává zabrat. Protože když to hraju bez natáčení a bez streamování, tak úplně v pohodě prostě. Ale teďka, tak tady mi začínají místy nějaký to FPSko tady klesne. Na 54, na 55. Možná budu muset pak pohrát ještě s nastavením, protože se to dal všechno na ultra. S tím teda jenom, že detaily stínu jsou vyšší. Hej, jsem to snižoval na středním. Zajímavé. No, každopádně můžeme zahájit útok. Tak. Jsme vpřed. Gobos. Nehraje se za gobliny jako za krysy, spam jednotek všeho druhu. Jako v podstatě jo, máš tady spousta těch jednotek, které jsou postradatelné. Myslím, že tady mají živý... Ne, to mají štít, jakože oni mají štít. Jo, ok. Nejsou živý štít, ty jednotky tam mají dost často živý štít. Že jsou postradatelný. A hotová Fiona, tyjo. To je Fiona po 40 letech, jo. Tady máme Shreka. Jo, akorát si to zpomalíme, pač. Hele, vás pošleme sem, ale pomalejc, kamarádičkové, vy taky pomalejc. A vy jste tam, dobrá. Tak. Ježišmarja. Ale to někdo schytal, co? Gobáči. Ty než si tam dobehláš, ty radši běž. Nás to oběhneme tudy. Nás to oběhneme tudy. To jsou ty nový trolové říční. Jsou takový ala... Takový rybácký trochu, takový... Vždycky zmizí, když se člověk přiblíží. Padaj super, ve. Mají holej zadek. Tak, tady na nás jdou rolníci, to mě asi úplně moc netrápí. Ty byš taky. Ten tam projel, ty bys mohl zaměstnat ten trebušet, pač ten mě docela trápí. Jo, jsem smrt. Kde máme tu... Ne. Chariots
Vyzajte sem. Ty pojď sem, ty pojď dál, ty si tady musíš poradit s tím jejich lordem. Tak. Pojď sem, ty to tady držej, hold to musí držet, vy jim běžte pomoc, pač tady toho je moc. Vy neděláte vůbec nic, tak pojďte. Zautočte na ně, vy jsi tady zaseklej. Můžeme dát tohle, což nám udělá velký obnoví, vyléčí nás to, útok zblízka, zranění způsobené zbraní, průrazné zbraní, zranění a tak dále, to léčí všechny, to je strašně OP. Ten už zdrhá, vy se rozjeďte třeba na ně. Vy jste lučišníci, počkej, proč zdrháte? Ne, nezdrháte, vy se přecouváte. Je sice rozdíl, ale to vůbec nevadí. Ne. Tak, na ně, vy dopředu, kamarádičkové, co vy tady? Hej, on ho vůbec nesmul. Trolové, pojďte sem. Dobrý. Takový podvody, no já vím. Tohle funguje nějak strašně divně, ty jejich... Kde ten jejich... Ježíš, on na něj vůbec neutočí, to je potřetí, co jsem mu zadal útok na lorda. A vždycky se ocitne sám bez lorda někde. Vy se s ním vůbec nepárejte, vy běžte párat tu pěchotu. Kdo má ještě morálku, že tady, jako co tady děláte? Jo, tady jdou na Groma 3, jo. Hele, nechcete vzít tady ty troly. I když jsou docela... Grom to zvládne sám. Ty vozíky by si měl nechat projíždět řadami nepřátel, taková úderná kavalérie. To jsem pochopil. Vzhledem k tomu, že jsou nezastavitelný. Problém je, že ten vozík se většinou třeba, mně se stalo už několikrát, že se prostě zastavil. Jsem zadal útok na jednotku a oni se před tou jednotkou zastavili prostě a nazdar. Dělejte, šup. Jako do kopce to jede hůř, to je jasný. Jo, to vím, nedá se zastavit, zbroj prodáždějící a ničí zbroj. Jen fungují prostě tak nějak divně. Páni vítězství. Akorát zrada v podobě větších ztrát u gobáčů. 12%, to je hezký. 432 peněz. Tak. Kaput. A my... Získám talisman, to je hezký. My vylevlujeme. Budete doplňovat zdraví jednotkám. Hraješ proti lidem? Jak jako proti lidem? Jsou Bretonci. Co jim nedávat útok na jednotku, ale poslat za jednotku skrz? Ha, můžeme vyzkoušet, no. Tady postavíme hromadu leských krámů, což nám bude generovat nějaký peníze, aspoň do příjmu. Technologie, oni mají nějaký zase tady úplně nový strom, je tady šrot, za šrot to je, pak je to za peníze. My si dáme uřovaný gobáčové. Tady byly ty gobáčové, ne? Tady byly gobáčové. Uřovaný gobáčové, to byly velení pro gobliny, síla střelců a útok zblízka pro gobliny. To je prostě takový ten pro ten
pro to jádro té pěchoty a v provincii dáme růst a poslušnost, teď se nám to trošku rozvíjí. Posuneme kolo. Nějaký agent bretonský z Carcassonne. Nový úkol, na začátku kolem je aspoň 50 šrotů. OK. A získáš, což je šťastný prapor. Získáš jednu z následujících věcí, trofej za svalání vák. Jo, takže mám asi svalat vák a pak dostanu. OK, hodně. Jo, my tady zautočíme na tohle sídlo. Kanály. Zautočíme na kanály. A... to jsou furt rolníci vlastně tohle z toho. Hazard Norte, vítej. Ježišmarja, 5. No fuj. Fujky. Cože, zase 5? Tak to. Hele, gobáčové, vy půjdete zase do boje. Samozřejmě, vy to máte... Vy to máte nejtěžší, hoši. Jo, Gebous. Vy to máte nejtěžší, pač jste vždycky v čele všeho, co se tady děje. A oni se nemůžou schovat, mám takový pocit, ani nemůžou, okej. Okay. To je nějaký Reskin Shogun 2. Jo. To je mod pro Shogun na dvojku. Tak, s váma jsem, s tebou. Sem a tyhle ty dva chudáky. Já zase nechci, aby mi zbytečně chcípli regimenty úplně nějak extra. Taky spíš necháme vzadu a uvidíme, co z toho bude. Možná bych mohl, a necháme ty troly na křídlech. Se probojujou pak skrz ten střed, nebo do středu. Jo, dobrý. Ať jsme dopředu. Vy byste to mohli vzít ideálně, když tady bude takhle linie bojová, tak ten vůz by to mohl projet tady takhle jakoby za tou, nebo skrz tu nepřátelskou linii. Takže oni se zase nebudou hejbat. Jestli to dáš na YouTube, tak už vidíme některý komentáře, jak ti budou vysvětlovat, že to není moc na Shoguna 2. Moc na Shoguna 2, jo. Tam budou vysvětlovat i jiné věci. Tam budou vysvětlovat spoustu věcí. Ne? Jemu nejde zadat příkaz? Víc jak... No proto. Okej. Okay. Ty gobáčové jsou strašně pomalí. Tak, tady pošleme střelce, ho tady. Ne, běžte bokem, nezaklesněte se do boje. Pač, mělejte skrz, pryč. Vy jste tady. Vy zajďte sem, vy jste tady. Dojte na ty střelce. Tak a ty projď zpátky. Vnější ty gobáčové šli sem. Prčic. Tak ty pojď sem. Ty zajď takhle. A s váma to projedeme. Po Jedlovsku skrz teda. Což není úplně ideální jako tady skrz lesy a stromy, ale
Dobře, se nám povedlo docela obchvat s těma. S trolama. Ty to hraješ docela na drsňáka bez zpomalování bitev. Zbytečný. Já jsem nikdy nespomaloval ty bitvy, většinou jsem je zapauzoval jenom. Zapauzoval, rozdal příkazy a pak to nechal plynout. Dělejte. I když to je vlastně to je sídlo. No proto. Tak, ukončíme bitvu. Ura. 115 ztrát, to bylo hezké. A Bretonci, no. Cházka jedna. Rolnická. I když kdyby na mě poslali svoji jízdu elitní, tak to by byl jiný příběh. Jeden nájezd jejich rytířů grálu, nebo co tak se to jmenuje, tyhle ty jednotky, tak gobáčové, ty jo. Okay. Dobrá, sídlo si obsadíme. Protože proč ne? Tak, úkol byl splněn, cože jsme to splnili, jo, mít 50 toho na začátku jsme dostali nějakou černozubovou hlavu ve sklenici. OK, nakládaný hlavy, to já rád. Nová přísada. Tak, máme nový přísady. Máme větší. Hele, počkej, prvé tohle, gobáče, tohle je pro, to je aura, ale pak nás to tady šoupne na vylepšení gobáčů. To je jedna věc. Druhá věc je, z tobě dáme vysávání duší, kouzla ti trošku vylepšíme. A ty máš teda, co jsi dostal? Zbroj, jo. Okay. A talisman si dostal. Předtím už. Dobrá. Kolik vás je? 71. Jak je 160 regimentu? To rozdělíme, tenhle regiment. Naverbujeme zase tohle 100. A... Nepočkej, můžu se hejbat? Už se nemůžu hejbat vlastně, okej, dobrý. A pa. Vylepšení šrotů. Ne! Se nám tak akorát vyléčej. Artu, čekali jsme a dočkali jsme se, doktor jde rozsekat pár Francouzů. Co to je vylepšení šrotů? Zbroj ze šrotů? Ty vogo. Tak tím se dají vylepšit jednotlivý regimenty? Stojí to teda ten šrot jejich. A dobrý, ok, zajímavé. A nemáme tenhle ten, jo, máme tenhle ten, to je ten jeho kotlík, kde si vaří svačinku vždycky, oběd a tak dále. Grom, máme nazbíraný nějaký přísady, tyhle přísady jsou asi rozdělený, evidentně koukám do nějakých kategorií. Ale já o tom vůbec nic nevím, takže to prozkoumávám. Poletuchy. Sbírka kusů létavých stvoření. Orlí pařáty, kůže z křídla, fénixí spáry, COVID-19, koronavir. A pak jak vznikl koronavir. Tak, máme trolí maso. Počkej, trolí maso, to jsme si jako zařízli vlastní jednotku, nebo co? Už je, to se mi líbí na tom, jak tam je napsáno, už je na půl uvařený. Aby se to neobnovovalo, jo? Jak to opravdu píšou v tom jazyku těch zelených kůží, to je super. Tak, tohle to přidává, každá ta surovina přidává něco. A když to dáte dohromady, když to smícháte a vaříte jak pejsek s kočičkou, tak vám něco vyplivne tohle. To znamená, tohle bude na 15 kol vylepšení.
A bude to znamenat, že máme bonus k čelnímu útoku na plus 25, teda jenom Grom, evidentně. A pasivní schopnost, a to je regenerace pro pěchotu goblinů a nočních goblinů všechna vojska. A získaná reputace 5 a růst plus 10. Takže jsme něco uvařili, dostali jsme šrot, dostali jsme peníze. Tady, nebo to bylo něco novýho, dostali jsme úkol? Tady, nový úkol. Promluv si s obchodníkem s jídlem, jo jo. A on ty suroviny na to vaření může sbírat někde u obchodníka s jídlem. A se tady teďka objeví. Tak, máme novou technologii, to nám odemklo další. My si buď to můžeme tady rozjet tyhle sty, anebo zaplatit 1000 peněz. A bych se moc nepsal, jak si některé suroviny získávají. No. 7 zbroj pro gobliny a síla střelců pro střelce goblinů. Hele, to si dáme, za kolo to je hotový. Tak, no, my se posuneme. Tady máme nepřátele, Paravon. Paravon je na tom jak? Paravon má hradby, má tam docela už lepší, má tam pěší pážata. A rytíře tam má. A počkej, my se posuneme možná víc. Můžeme se posunout víc. Ale každopádně nemůžeme plenit, že jo? Nebo tohle plení? Tohle plení. Tohle nájezd. Ok, výborně. Budeme nájezdovat jedno kolo a naverbujeme další jednotky. Gobáče a... No, jenom gobáče. Ale kopíníka a střelce. Kupovat nic nebudeme. Pač kdo ví, jestli mi to nevezmou zase. Sežiš dojky, no. Konečně přidali to, že vám to zůstane označený. To kolo. Jako to urychlování toho kola. Zjistit se to, myslím, že muselo po každý klikat. Nemusel se to po každý klikat? Nová technologie vyvinutá, nová, dáme rychlejc, ale pohybový dosah v kampani je krásný. Tady je teda útok zblízka pro gobliny, rychlost pro gobliny. Ty, ta rychlost by byla dobrá, ale to jsou další peníze. Tady se nám objevil ta obchodnice. A počkej, to tam mohli dát někoho jiného, jiný model, ne, dát úplně stejný model jako ta naše čarodějnice. To je docela zrada. Tady můžeme vylepšit naše sídlo. My tam teďka ještě nepůjdeme k té čarodějnici. My půjdeme zaútočit na tuhle tu srandu. Na Epiku je civilizace 6 free. Jo jo, tam to měli rozdávat, no. A myslím, že by tam měla být ještě série, pak příští týden Borderlands, nebo něco takového. Nevím, jestli příští týden, ale měli by tam dávat i Borderlands, nějakou sérii celou. Jestli 1, 2. Nebo 3 dokonce. Kdo ví. A ještě něco velkého by tam mělo být. To někde líknulo nedávno. Někde nedávno to líknulo. Tak teď je otázka, jestli na ně útočit bez... bez obléhání. Asi na ně rovnou zautočíme. A nebo si tady uděláme nějaký... Tři kola, tyjo, to je moc. Tři kola se mi nechci čekat. Dáme jenom beranidlo. Na věže kašleme. Jsou to gobáčové. Ty si můžeme dovolit přijít. Jo jo, takže... Já bych si to tam taky dal na... Na Epiku, ale zase na druhou stranu k čemu, když tady mám už dva datadisky. Dneska vyšlo vyšlo ten Season Pass na civilizaci. Další věc, co vyšla. Tak, tady je armáda, tady má spoustu jízdy, což při obrané bitvě v obléhání jako není asi zrovna ideální záležitost. Já nevím, uvidíme. Gromovová, to je docela silná záležitost. Jako nevím, jak často to člověk za tu bitvu dá. Počkej, to není
A proto už jsem zalekl, jsem koukal sem. Říkám, počkej, to nějaký divný bojiště, to by mělo být obléhání.